Co tady dělám? To já jsem tě sem teleportoval, abys věděl, k dnešnímu dni naše armáda čítá již na 1000 členů. Myslím tím 1000 hráčů Xboxu. A to je dost na to, abych tě vyřídil. Připravte se k útoku! Tak počkat, všichni určitě nehrají na tobě. Nejméně polovina musí hrát PlayStation. Co? Pravda je, že byl PlayStation v téhle zemi dřív, což by mi mělo přidat několik členů navíc. Hej, okamžitě se vraťte! Nemluvě o těch, kteří teprve hrát začnou a neví, jakou konzoli si vybrat. Ne! Nuže? Jestli jsem dobře slyšel, chtěl si mě vyřídit. Hr na ně! Co budeme dělat, pane? Jaký je plán? Vy zautočíte, já zatím uteču. Ano, cože? Bratři, dnes budeme večeřet v pekle! To byl bullshit. Já tam dám něco jiného. To jo, no. Takže... tohle to jsem hrál, to taky. Sakra, já nemám co hrát! Jak blbky, když řeknou, že nemají co na sebe. Děkuji všem za podporu a za to, že sledujete má videa. Prvních 1000 odběratelů, wow, no to je teda něco. Pokud se vám i toto video líbilo, zarobte like a těšte se na nové epizody. Speciálně bych chtěl poděkovat Kristofovi, Alexovi, Groximu, Bronixovi, Nixovi a Matimu za pomoc při tvorbě tohoto videa. Bez vás by to, chlapi, nešlo. A nyní bonus video, jupí! Jo, Xbox vede! Huh?